Na Landcraftu dneska se dohrává Quake Live a já tady vedle sebe mám jednoho favorita před turnajem. Bohužel v finále se neúčastníš. Lahire, jak se cítíš? No, celkem zklamání. Chtěl jsem aspoň to třetí místo a bohužel no, čtvrté místo jsem skončil, takže mohlo to být lepší určitě. Co říkáš vlastně tady na ten váš turnaj v Quake Live? Jsi spokojený s účastí nebo čekal, že bude větší? No, čekal jsem víc lidí, ale tak přijeli známí, takže se vidíme zase po nějaké době a včera byla brutální kalba, několik flašek, takže bylo zajímavé ráno. A můžeš říct, jaký je tvůj tip na vítěze, protože za námi tady po pravé straně se odehrává finále mezi Nimem a Kovářem? No, typoval bych Mina, ale co jsem viděl první mapu, tak Kovář si to celkem vodí. No, ale uvidíme, no, hraje se na Best of 5, takže ještě tam je co. Ještě budou hrát dlouho, no. Řekni nám ve zkratce, proč hraješ Quake vlastně, co tě na tom tak baví? No, Quake je prostě srdcovka, je to, hraju to na nějakých 7 let, začal jsem na LANu a je to fakt dobrý, je to rychlý, i ty mi tam musíš časovat a nový mapy teďka v Quake Live. Sleduješ i zahraniční scénu, protože Quake Live celkem dostal podporu hlavně od ESL, Intel Extreme Masters jsou vždycky zajímavé zápasy určitě. Jasně, dneska se hrálo nějaký Intel, tam vyhrál Rafa. Myslím Američan a jako já to sleduju určitě, si pouštím dema a to hodně člověku pomůže tady tohle. Co chystáš do budoucna? Chtěl bys v Quake Like něco dokázat? No, momentálně hrajeme TDMK z Virtual Owners Clan. No, máme za sebou pár úspěchů z Quake Ligy, CTFK, takže spíš to TDMK, ty udělí jsou takové, že člověk se začne u toho rozčilovat, když prohrává. A na závěr řekni, co máš plánu dneska večer, co vlastně na tu akci říkáš? No, v plánu mám havanu a vodku. A jinak ještě tady možná nějaký duel ještě ve čtvrce Quakeovi. Jsem dlouho nehrál, takže ještě zahraju s Kingem.